Dneska budeš křtít svoji kazetu, tak co to znamená? Návrat ke kazetám? Pro mě, co ta kazeta jako vůbec znamená, tak vzhledem k tomu, na čem se vlastně vydává hudba a co je vlastně to médium. Už dneska jako ta diskuze o tom, prostě jestli je kazeta nebo nějaký jako obskurní jiný médium relevantní jako na to, aby jsme to mohli nějakým způsobem jako na tom šerovat, tak si myslím, že už je to dneska úplně jedno, protože to funguje spíš jako nějaký artefakt, než jako skutečně nějaká věc, ze který tu hudbu poslouchám. Jo, v té kazetě prostě je normální kartička, na který je download kód a ten člověk prostě si to stáhne z internetu a dostane nějakou věc, kterou prostě má hmotně, která, jako memento. Dneska je to akt nějakého jako oceňování té kvality nebo něčeho, prostě, co se mu líbí, tak to chce ocenit, tím pádem za to zaplatí. Přestože to má vždycky možnost získat zadarmo. No a v momentě, kdy za to jako zaplatí někde na internetu za nějaký download, tak mu přijde nějaký robotický e-mail prostě s poděkováním a vlastně je to jako úplně o ničem. Takže myslíš, že třeba kromě zvuku, jak to zní, takže třeba u kazet není takový problém s tím, že se trhají jako třeba u CDček, že se škrábou? Jako já si myslím, že ty kazety jsou jako na to, tohleto úplně super, prostě jsou jako de facto nezničitelný, že prostě. Když mi jí přejede auto, tak z ní prostě vytáhnu pásek, vezmu si jiný case, namotám to do toho, prostě přetrhne si mi pásek, slepím ho. Kvalita záznamu časem prostě se samozřejmě opotřebovává tím, jak to člověk přehrává, ale vlastně je to dost jako stabilní, že jo. V podstatě, kdybych měl tady tímhle tím způsobem, jakým já řeším teďka ty kazety, měl řešit CDčka, tak jako ty jsou na tom s tou časovou stálostí a tím, kolik toho vydrží, mnohem hůř třeba. A normálně ani při hraní nepoužíváš vlastně počítač. No. Tak to je hlavní věc, kterou se odlišuješ od zbytku elektronické scény u nás? Určitě to, jako nerad bych to bral jako hlavní věc, jo. Prostě to je jenom otázka přístupu a principu toho, jakým způsobem to dělá. Já jsem jako pracoval s počítačem a v určitý moment jako jsem zjistil, že mě to mnohem víc baví prostě s nějakýma elektronickýma nástrojema. Ten počítač jsem jakoby odsunul, ale nemyslím si, že jakoby to je skutečně prostě zásadní o tom, jestli tam ten počítač jako figuruje nebo ne. Na druhou stranu se poslední dobou opravdu jako mezi lidma v rámci toho publika rozvíjí nějaká jako komplikovanější estetika toho, jak ty různý prostě elektronický způsoby tý performance na tý stage, tak jak je dělit. Jo? Prostě já si myslím, že třeba 10-15 let zpátky, když hrál DJ prostě z desek a vedle něj byl borec, co tam měl nějaký jako synťáky, tak ty lidi v tom neviděli rozdíl. Prostě je to elektronická hudba, hraje nám tady prostě nějaký techno a jsme spokojení. Borec tam má synťák a mikrofon a zpívá do toho a přijde tam prostě někdo z publika a chce tam pustit nějakou jako písničku, protože jako vůbec tady tyhle věci neřeší. Já jsem se na to vybudoval takovou jako obranu, že prostě kdykoliv tam za mnou někdo vyloženě dolezl na tu stage a chtěl prostě po mně nějakou úplně nesmyslnou jako sračku, tak já jsem prostě stopnul úplně zvuk, stáhl jsem mixák, bylo prostě úplně ticho, teďka ty lidi prostě, co byli pod podiem, tak začali úplně šílet, prostě řvát, co je jako s muzikou. A přitom se všichni nedívali jakoby na mě jako na toho vola, ale dívali se na toho člověka, co tam prostě přišel řešit nějaký nesmysl. A se automaticky začal cítit trapně a šel do háje. Za poslední dva roky se mi to nestalo. Myslím si, že to publikum tady tyhle ty věci, prostě ten proces toho, co se vlastně na té stage děje, a tak to mnohem víc rozlišují. A máš nějaký speciální nástroj, který používáš k hraní? Já prostě se snažím ty nástroje hodně vyměňovat. Samozřejmě člověk chce všechno. Chce všecko mít prostě. Vidíš to někde na internetu okamžitě, prostě to strašně potřebuješ, jo? Ale řekl jsem si v určitý moment, že nebudu prostě ty nástroje syslit, že pokud mi něco někde leží, tak to prostě jde pryč, vyměním to, vyzkouším něco nového. Nejdu do extrému tady v tomhle tam. Takže pár jako nějakých raritních kousků mi prošlo rukama, vždycky prostě tam vydrží jenom do té doby, dokud mají využití. A za poslední rok jsi vlastně hrozně moc jako vyvinul, všude to čteš, tak můžeš říct nějak v čem to bylo? Já jsem odjel na půl roku do Maďarska vlastně v rámci, že ještě studuju, tak jsem jel jako s Erasmem do
města Péč, který je v jižním Maďarsku, a právě tam je jakoby škola, která má jakoby výtvarnou fakultu, a tam má jakoby ateliér elektronický hudby a zvukový kompozice. No a jsou tam neuvěřitelný jakoby jména, jako avantgardy, prostě Láclo Vidovský, jako experimentátor zvukový, co dělal jako neuvěřitelně zajímavý věci a posouval vůbec vnímání tady v nějaký vážný hudby v Evropě v 70. letech. A Baláš Kováč, což je sound artista vynikající. Byl jsem tam obklopený jako nejlepší technikou, nejzajímavějšíma lidma, a to si myslím, že jakože mě strašně vyfackovalo. Uviděl jsem tam jako neuvěřitelné věci, chodil jsem jako na lekce, prostě cvičení sluchu a takový. Jako myslím si, že fakt prostě během těch 5 měsíců to byl nejzásadnější posun za 7 let, co dělám jako hudbu.